Takže čus párci, já jsem tam u nového videa, u nového Pimp My Ride a mám tady jednu takovou novinku, kterou byste asi určitě nečekali, a to, jak napovídá název, pořídil jsem si další káru, samozřejmě je to VWčko. Vrátil jsem se k mojemu jako asi nejoblíbenějšímu autu, který jsem měl, jelikož už je to pátý tady ten jakoby model toho auta a jsem s tím opravdu spokojený, sedí mi to úplně nejvíc, tak jsem zvolil opět paštiku, jako jo, takhle. Akorát je trošku teda dobitější, ale jako zase za ty prachy prostě bych lepší nesehnal, protože za ty peníze, co jsem to koupil, tak seženete možná pěknýho Golfa trojku a nebo třeba nějakou dobitou B5-ku, jako, takže takový motor vypadá takhle, to je nic moc, to se omeje, ale zase musím říct, že motorově je to super, převodovka taky, zatím musím zaťukat, protože motor jako jede nádherně a tohleto, a pak jsou tady nějaký jenom jako drobnosti prostě vizuální, což jsou třeba dveře odřený a potom tady nějaký vorezlinky a takhle, takovýhle prostě drobnosti, no to moc teda nejde vidět, koukám. Ale zase vám ukážu, má to interiér v kůži, já nevím, co to jde vidět, protože já to musím... Tak teďko vidíte interiér, já jsem to musel trošku přenastavit. A co bych zmínil, hodně teda, tak je jako tady to, jo. To je ultra jako svítící lepka, jako. Což úplně teda nevím, jestli je jako dobrý. Ale rozhodně jako si myslím dobrý koup zase a na Pimp My Ride je to něco, na čem si ukážeme, jelikož ty auta prostě tady ty znám, jak jsem říkal, měl jsem jich 5, takže to auto znám hodně dobře, si troufám říct, a vím co a jak nějak už, a jako měl jsem to celý rozdělaný vevnitř a tohleto, takže nějaký takovýhle blbosti jako nebudou problém, protože tady bylo plno věcí, jakoby se mi zdá dodělávaných, ale nějak nedořešených nebo něco takového. Výbavu to má víceméně dobrou, má to tempomat, palubní počítač, teda to tady má páčku, ale palubní počítač to nemá. Pak tady má to jakoby na navigaci nějaký ten, navigace tady není, je tady normální rádio, což mě taky docela zaráží, takže to bude nějaká taková skládačka. Asi to bylo nejspíš boření na předek, protože nelícuju jakoby nějaký karosářský jakoby táhaupna, pak nějaký blatníky a tohle se tak to trošku nelícuje, takže to se musí udělat, je to špinavý jak blázen. Jo, všechno, to se musí všechno vyčistit, to už jsem tady teda koupil věci. A jenom jako radím, lidi normálně nekuřte v autě, jako. To je neskutečný humáš, to auto je úplně načíchlý kouřem a úplně to je fakt neskutečný hnus, jako. Protože i když tady je kůže, tak to prostě jde cejtit z toho, je to hrozný, je to humáč prostě. To auto je fakt jako dobitý, ještě vám ukážu teda kufr. Ten je taky jako docela, protože se tam vozili psi. Takže to je jako taky docela humáč, tak to zkusím nějakým způsobem vyčistit. Máme tady leštičku, atomium tam dáme a to pro vás mám taky dobrou zprávu, protože jestli byste chtěli aditiva od Atomium, tak Olek mi psal, že když zadáte k objednávce na kód Pimp My Ride, jak to normálně slyšíte, já vám to dám, i tady vám to napíšu takhle dolů a budete mít i dole link, takže si to můžete objednat a dostanete 20% slevu na to, což si myslím, že je dobrý. A hnedka to tam nalejem, potom až to umejem ten motor a tohleto a pustíme se do toho. A ještě jsem sehnal tohleto, což je hodně dobrý na dvojku. No a to by bylo teda tak na úvod všechno, pustíme se do čištění, do vysávání, do mytí a snad z toho uděláme nějakou takovou lepší kárku, no, protože tady opravdu nic nesedí, jak můžete vidět, to je úplně jako bídácký, no. Takže já už mám teda vyčištěný motor, všechno udělaný. Nalejeme tam teda atomium,
To se ukáže za chvíli, mělo by se to aplikovat vlastně ve třech fázích, dáme teda první, tomu jedeme 1000 km, vyměníme volej, filtry a tohleto, to si taky ukážeme, protože tady na tomto zase není tak nějak nic moc těžkýho. A pak aplikujeme další, ujedeme 10 000 km nebo do další výměny oleje, já teda měním olej po 10 000 km ujetých, protože je to lepší, žádný long life nebo něco takového, to se mi zdá jako blbost. No a myslím si, že to vypadá velice dobře, jako lepší než předtím rozhodně, je to krásně čistý tohleto, takže teďko nalejeme teda Atomium, zavřem to a pustíme se do zevnějšku, nějaký kola trošku, zkusíme vyčistit, já nevím, jestli to tam nebude zapečený a potom se vrhneme na vnitřek, což bude takový oříšek, protože ten kufr je fakt šíleně špinavý od těch psů a je to docela bída. Tak jo, Syndibáně, než se mi vybije baterka, už jsem vám chtěl říct, jenom že už to mám jakože jakž tak hotový, vyčištěný. Vypadá to velice jako dobře, takhle to má přesně vypadat a už to vypadá daleko líp, akorát mě to už asi moc nenatáčí, takže já to ukončím a vidíme se příště. Takže čau, máme další den, já jsem dneska byl v Teplicích pro nějaký díly na Passata, protože jsem našel inzerát, že tam týpek prodává jako nějaký díly, tak jsem se tam měl kouknout. Prodal mi jako polodot, jo, budíky, za 800, což si myslím, že je sakra dobrá cena. Pak dvou din rámeček nějaký nebo tohleto, takovýhle sice tady je, ale je dobrý to mít, ještě neby náhodou, nebo to pak prodám, uvidím. A ještě pro nějaký drobnosti, jako koberce, originál, to taky, to by mi nechal za kilo, což jsem nechápal, to by je hodně dobrá cena, nejsou prodřený nic. Potom ještě na druhé straně chyběla, vlastně to vám můžu ukázat teďko, tady, tadyhle ta, tak ta chyběla na druhé straně, takže tu mi taky nechal, to bylo za kilo, to bylo trošku drahý, se mi zdálo, jako ale nevadí. No a já se teďko jdu pustit do sundání tady těch plastů, aby jsme vlastně se dostali k budíkům, ty vyměníme, protože to je takový jako divný tady, protože tady je vlastně páčka na počítač, má to tempomat a tohle, plus tady je anténa jakoby na navigaci a je tady dvoudin jako koš a rámeček, což je, to svědčí o tom, že tady bylo asi MFDčko nebo něco takovýho, prostě nějaká navigace originál. A tady ty budíky tady nemají co dělat, protože nemají ani displej, ani jako maxidot, vůbec nic, ani polodot, takže to se vymění. Uvidíme, jestli to bude fachat, musím to připravit, protože to se musí překódovat, to mi udělá známej z Passat klubu, takže to se nakóduje a tohle se, protože pak když se to vyndá, tak když se tam dá jiný budíky, tak to zase nejde nastartovat to auto, já ten počítač na to nemám, takže musím k němu, takže odstrojím tohle. Potom se sundá, no vlastně se sundá jenom tohleto. Tady to se sundá jakoby dolů, tady to drží na dvou šroubech, ty se vyndaj, vyměněj se a pak se to jenom naprogramuje a bude to hotový. Doufám teda, což při mojem štěstí jako to tak nebude, ale uvidíme, doufám, že jo. Jo a ještě jsem sehnal řadičku, jo. Taky dobrý, protože tamhle, jestli byste jako někdo chtěl hrubou motorkářskou řadičku, může být vaše, to vám jako daruju. Takže tak a pustíme se do sundávání tady toho plastu. Takže hoši, už tady operujeme s budíkama, byl to docela boj to vyndat. Jako docela to jde, hej, Filip mi poradil jak na to, protože to fakt nejde. A teďko, hele, můžeš říct, co budeme dělat. Budeme to hackovat. Budeme přidělávat vlastně budíky bez palubní počítače na palubní počítač, polodot. A tady vlastně teď budeme přizpůsobovat nejdřív budíky, pak přizpůsobíme klíče. A bylo by to pafasat.
Takže jako už mám i váleční zranění, jsem se fiknul samozřejmě, předeseli jsme to tady. Ale jako dobrý. Jo, jako dobrý, jo. No to zvědavě, jestli to půjde. Takže počítač máme hotový, funguje, akorát se musí seřídit, protože se mi zdá, že to ukazuje trošičku blbosti oproti Passatům, co jsem měl, tady s tím motorem nebo vlastně jedním. Svítí tam teda airbag, protože se nejde napojit do řídící jednotky airbagu, to ještě musíme vyřešit, ale jinak normálně funguje všechno, můžete vidět, spotřeba, všechno tam je dojezd. A tak, takže to je dobrý. A rozhodl jsem se teda, že ukončím tady ten díl, uvidíme se zase za týden v neděli a nějak k večeru. No a co si ukážem, tak to bude, pojedeme pro nějaký díly zase nový, protože proto jsem teďko tady, to uvidíte vy až za týden. No a ukážeme si nějaký lehký leštění, nebudu teda dělat ještě jakoby detailing jako takovej díl o tom, to bude jenom prostě, aby se to dalo nějak do pucu to auto, aby to trošičku vypadalo. No a samozřejmě nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, na Facebooku, když to rozešlete mezi svoje kamarády, jestli vás to baví, budu jedině rád a bude to super. Takže těším se na vás příště, doufám, že se vám trička líbily, kdo už je má a hashtag pimp my ride nezapomeňte, takže mějte se hezky a čau.